S originálním nápadem přišli maturanti kybernetické školy v Hradci Králové. Vymysleli si pojízdné tablo, které bude měsíc brázdit ulice města. Klasická tabla obvykle zdobí výlohy obchodů. Hrstka hradeckých maturantů ale přišla s něčím, co lidem doslova vyrazí dech. Karikatury studentů budou na boční straně jednoho z autobusů městské hromadné dopravy. Autobus poprvé vyjede dneska ve čtvrtek. Uděláme si s ním takovou malou vyhlídkovou jízdu a vlastně na linkách se objeví od pátka po Hradci. S nápadem umístit tablo právě na autobus přišla Martina Medvídková. Představa, že tváře studentů nepřehledne nikdo na hradeckých ulicích, nadchla i její spolužáky a bez váhání se pustili do práce. Prioritní nápad byl můj a vlastně já s Vítěou jsme dělali tu koordinaci a já jsem měla starost o realizaci toho celého projektu. Zajistil jsem komunikaci s dopravním podnikem a vytvořil jsem vlastně ten vzhled, jak ty postavičky jsou rozmístěný. Dřív jsem si udělala obrysy těch postav a pak jsem podle reálného oblečení vlastně přidávala barvy a všechno a celý to trvalo 4 měsíce. Na kybernetické škole není neobvyklé tablo ničím výjimečným. Už předchozí maturitní ročníky pokaždé přišly s nějakou novinkou. Už před 5 lety se nám podařilo několik pěkných realizací a pak to na chvilku utichlo. Studenti o sobě zase dají vědět ještě při posledním zvonění. Čím, to nám prozradit nechtěli, takže se nechte překvapit.